Dobre, poď, sranda je. Niekto problém zdravotný, poďme s tetím. Ja mám trošku žebra, vítam to upřímne, dal sem jeden ten. Dám ešte jeden, skúsim a uvidím. A nastúpime v tejto sestave, hej. Tu sledy dobře. Rohlík v brane. Lisa zprava, Michalčák, Cigánek, David Musio, kapitán. Vojny, Zubko, Omasta, Jana Desice, Švába a nahoře Karol Skoupy. Pokora, respekt soupeři, opravdu neznám, ať to neskreslili, že jsou dole, protože my mám s těma soupeřima paradoxicky, jak jsou dole, tak máme s nimi velký problém. A jak říkám, nedívejme se na to, co bude po zápase, protože nám nemůžou ty 4 zápasy před jarem, to je 5 měsíců potom práce, kterou budeš muset stejně čekat, že někdo zaváhá a tak dále, a ty budeš vždycky muset a musíš a musíš a musíš a ještě čekat, že někdo zaváhá. Dneska my to musíme jít, to znamená, že ať hraje Valmez jakkoliv v Šumperku, tak my to musíme dneska zvládnout. Okay? Při hodně štěstí, příprav se a uvidíme se na hřišti.
si myslím, že cítí Donatka. Výsledek strachovat a bereš 2-0 prohráváš 3-2, ale nakonec to teší na 4-3 a to je silama času, takže zapomněme na to, neřešme to, musíme se s toho poučit, to také už nemůže být, když vedeš 2-0, abys to měl dotáhnout a úplně v klidu, protože to je pro trenéra to je na infarkt a pro lidi jako hezký zápas. Takže ještě jednou díky moc, poučme se z toho, máme 30 krásných bodů, mohlo být víc. Ne, takhle byl 31, teď máme 30, takže nevadí, cíl! V posledním zápase, co jsme si řekli, je splněný 30 bodů, jedeme dál, končí sezona, zbytek si řekneme nahoře. Ještě jednou díky moc, už to nedotčíme nikde. Aspoň jsem se trošku rozohnil. Užijte si to, na zimní přípravu všecko máme. Já myslím, že máme dobrý start do na to jaro. Takže vám přeju zdraví a ať jsme na jaro silnější. Díky. A večer se uvidíme. Bravo! We'll be right back.
Yeah.